Kamalin. Dobrý, no tady je 20 lidí, bylo. Tady je 20 lidí, vole. Je, no. Tady je 20 lidí, ale vyloženě. Já mám luky, já mám dva luky. Tak to zabij, máš nejlepší zbraň. Zakop se do země. Kámo. Já mám tři luky! Ne, nech mě žít. Já si tam jedu kšit. Okay. Tady ti tejpci, co jsou tady, jsou nejvíc dogshit. On tě nezabezil luk prostě. 63, máš shieldy, ten oskin. Jo. Vyběhni ho. No! Finit. Jsi tam? Jo. Vidím. Ty jsi k němu jako nastoupil? Jo, jako zabiju! Co dělá? Kamo, piča, kurva! Buste, co se stalo, kurva? Kamo, Violeta! Dělej, bio. No, nice, let's go, hi. Dělej toho dáš, vole, to je tvoje. Dělej, pojď! No, to je ono! Dělej, prafuje! Dělej! Dělej, to spasem, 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 spasem! Kámo, to spasem, ono vezme, ono vezme, ono vezme! Kámo, ty to vluznáš. Ono vezme, pojď, já vím. Ono nevzal. Pojď, bacha! Jo. Je to tvoje? Aha. Oh, hej. Mariče, to řešte to. A? Tady, u mě. Violeta. Já už jdu, ty pičo, vole, nežu. No, ty pičo, ježiš, to zase bude fight, vole. Mám 200 matra. Čum, co udělal ten týpek? Ani jsem ho ještě nehytl, jo, Violeta. Ale tě, ale ne, vole, pušuj! Halo, mi to vyhodil Windows, jakou sračku. Pičo, nepodkopávej ty žumpo zase. Minus 100, sirena! A to za nakluž, tak řeknu, ne? A, jedy ve, 100 minus! To mám 100! Tak. Co je, vole? Co by bylo? Tak nahoře nikde? Mně? Jo, tam. Já ty žumbo, do lobby, vole, vyhul bábu. A jeho kámoš už utíká. Dej, tady skara. Hit. Mám. Crack. Mám zlatý skara. Ne, to je nejhorší hra, Violeta, to je nejhorší hra, Violeta, to je nejhorší hra. Zvedni mě. OK, to je nejhorší hra. Tohle je nejhorší hra. Kdy to doslova udělalo to žblunknutí. Kdy to doslova udělalo to žblunknutí té vody. Kdy to žblunklo. To jsem se vytrekoval.
Koko, ten je na mě hit kurz tady. Au! Hilo jo! Neproskakuj mi! Ne! A, další! Dezona, musíme jít, vole. Já vím, mě spraje někdo jiný úplně. Dostal lukem, Titan. Dobrý, já se potřebuji healo, chilluj, já healuji, jdu tam. Au, píče, dostal jsem. Vychilluj to, já healuju, vychilluj. Jo. Házej. Byl za ně ještě. Házej. Yes. Držím. Dobrý. Ty kurve, vole. Držím. Dobrý, laser. Ať vyběhnou, vole. Uhni! Sto, aura! Au! Kámo, on mě rychle se zvrchu. Aura 100, tu tejpku druhou jsem taky kreknul. Musíme zabít, potřebuji refresh Vialta, potřebuje vyjebat. Máš Big Asha? No, Kedan! 116! Nice! Pičo! Kámo, pojbanej Legolasy, vole, pičo! Kámo, proč jsem tak dobrý do piči v té hře? Kámo, nevím, což je, vole, bestie. Mašinka! Dobrý, jdem. Okay, později na toho Legolase, na tu kundu, vole. A kde je, vole, vůbec? Nevím, ale střípo mě oheň. Blivé, pičo, drak. Jdem. O, tady. Tady. Go. Dojebaná hlava. A tam. A, dostáváš keríčko. Kámoš, jak jsem jen dosádal obou minus 200 v tom fightu. Ale to jsem já, no. Hej, tady nahoře, u mostu je typej. Jak budeš prosit o obi? A jo, ty vole, vidím. Píča, padám, vole. Dobrý, mám haj. Nevím, myslnul jsem. No, ano, spremně další tým na 200 metrů, vole, zábavička, tak to mám rád. Kamo, Violeta, nebuď, ne, nedělej. Violeta, ty idiota. Chilluješ, jo? Nech pak v zóně. Kámo, neskap. Ty si vždycky skočíš do boxu jak idiot, kámo. Vyjeb se na to. Dobrý, prosím, že jim neskáš do boxu, jo? Nevím, rotoval. Dobrý, já mám 6-7 matra, kámo. Kámo, vyhul do piči! Pojebaný kuře, vole, minus 100. Dobrý, utíkej. Budeme muset úplně, vyjel, to úplně do piči. Nevej si matro, utíkej do piči. Kokote! Kamo, říkám, musíme utíkat, ty kokote, to chceš jako držet do to... Dělej, chceš jako držet, vole. Teď já mám dost matra, vole. No, tak já mám 300. Proč se necháš, ty kokote? Tak já ti to nebudu držet, mě dojde matro, vole. Dobrý, nevím míň, já už nemám žádný, já se tam nějaká poslední dvě a už nemám, vole. Jde nějaký matro, já mám 400. Ha. Já musím expandnout pryč, vole. Tady týpek! To je free kill! To je dva tejpci, bacha! Edit! Kamo, zniš ty schody za mnou. To vůbec nelíbí, vole. 180 minus, dead! Dead! Zase sprayou nás. Expandi do boku, vole, uteč do boku, schov se. Čekej. Chceš míň, já jich mám 12. Já jich mám 11. Tak to je super, no.
Chceš kolečka? Ne, v pohodě, bro. Dobrý. Dobrý, mám matro, mám všechno. Mám matro, mám matro. No já taky, mám 5-5-5, mám všechno, vole. Kamu jsou nad náma na háji, tejpce? Jako, že ještě... Že ještě 6 lidí, ty pičo. Kamu to jsou sola, ale všechno. Či? A jo. Dvě ne, duo, jedno nebo? Duo, jedno duo, vole, ještě. Jedno proti nám, jo? Okej. Okay. Tak to je to nad náma, podle mě. Ne, tak to je to duo. Máme zónu, kamo. Pojď, krepujem háj. Jdeme, jdeme! Oni kontestí, podjeb to, podjeb je. 36. Je sám, kámo. Ale nekrenkuj si do háje, nevej si matro. Podjeb ho, podjeb ho. Podkopej ho, podkopej ho. Podkopal jsem, au. Mám háj, mám háj. Dropuje, dropuje, dropuje. Já mám háj už, pojde. Dobrý, hlavně nedropuj dolů, kámo, prosím tě. Neboj, neboj, bráško, neboj. 35 ode mě? 36? Píčo. Píčo, píču, hal. Musím pozor, Arkuju. Musíme sprayovat, vole. Tak, kurva, vole. Musím sprayovat. Slyším dupat pod náma někde. Jo? To je divný, že jo, oni pod náma jsou totiž. To salvaj, dej tam kokot. Máš 65 bike, vole. Tady jsem někde, kamo. Tady někde dole, tam je. Bike. 70 bike dostal. Tam je. No. Kurva, ale... No lásy. Dobrý. Dám. Expandím. Spravuje jenom. 36. To je poslední duo, vole. Je? Okej. Tam jak to můžou udržet, vole. Kurat, ne, běž nahoru. Běž se na to. Krak, teren. Černý koko. Hej! No. Sorry, nice, ty vole, aj! GG. Pičo, Black Knight pojebanej lobby, vole, idiot, zasranej. Inhuman!